než těch zahradních, víš? No. Víš, no, on tam stojí Ben, víš, tak jsem... Pojď tady, pojď ho. Bene. Bene. Aha. Aha. Vidíš ten bolor? Byla jsem jednou. Bazéně s ním. A baví ho to? Jo, cákal tam. No. Ty držky. Jú. Tak to vyplete pro vás, tam může plout. Aby mi neuplaval do Děčína. Tak máma chytí, ne? Bude. Těžký kočárek. Zavoláš mámě, ona na něj počká. Na něj tam na mostě. Počká. Na Tyršovým mostě někde. No, tak ho snad nikdo cestou neukradne. Naděl, taky nikdo neukradne.